přijetí ultimáta Hodžovou vládou však nebylo koncem tragédie. Vláda následně podala demisi a byla ustavena nová nepolitická vláda generála Syrového. Když Chamberlain Hitlerovi oznamuje, že Československo návrh přijímá, reaguje Hitler překvapivou sérií nových požadavků, včetně nároků, jež vůči Československu vznáší Polsko a Maďarsko. Chamberlain to považuje za nepřijatelné a jednání přerušuje. V zápětí Britové i Francouzi sdělují Benešovi, že dále nemohou trvat na své radě nemobilizovat. Beneš s ulehčením mobilizaci vyhlašuje. To už se však do věci vložili vlivní britští a nově také američtí vyjednavači, mezi nimi například i pro německý smýšlející velvyslanec Spojených států v Londýně Joseph Kennedy, otec pozdějšího amerického prezidenta. Z jejich iniciativy došlo ke svolání konference čtyř evropských velmocí v Mnichově bez československé účasti.